Děti i dospělí mohou nově využít zrekonstruovaný skatepark u volnočasového centra Plechárna na Černém mostě. Vedení Prahy 14 nechalo během zimy opravit celou plochu. My jsme měli hotový projekt a podařilo se nám sehnat financování z magistrátu, takže jsme se toho chopili a loni na podzim jsme začali s rekonstrukcí. Nový vzhled přilákal spoustu nadšenců, kteří si nenechali ujít příležitost otestovat dráhu a z brusu nové překážky. Myslím si, že skatepark jako úroveň se zvedla vysoce oproti jiným skateparkům tady v Praze a jako člověk si tady opravdu zajezdí, jak už na skateboardu, koloběžce nebo BMX. Já sem chodím často pravidelně a vlastně hrozně mě to tady baví, protože zlepšili ty překážky a už to není tak zbourané, jako to bylo dřív. A skatepark je super, já se tady naučím toho hodně, je to určitě rozdíl oproti ulici. Proměna skateparku byla inspirována posledními zahraničními trendy a přináší i více prvků z ulice. Díky novému provedení je jeho údržba jednodušší. Potřeboval se opravit, opravdu už to bylo zapotřebí a ten skatepark je vlastně úplně nový. Předtím tam byly překážky, teď je celobetonový litý. Pro začátečníky, kteří se potřebují naučit základní techniku jízdy, jsou připraveny kurzy pod vedením profesionálů v blízkém centru Plechárna. Více jak 3 roky funguje vnitřní krytá skejtová hala, která je i v zimě zateplená, takže pokud zrovna prší nebo je vyloženě zima, tak skejťáci můžou jít dovnitř. Nový skatepark zabírá zhruba 800 metrů čtverečních. Jeho přestavba stála 6 milionů korun.